Dobrý den, lidi. Zdar. Takže, jak jsme, jak jsme, znovu na novém ostrově, potichu, kluku, můžu vymluvit já, prosím tě? Jo, u ní moje pluština. Takže, my teda po hodně pokusech, po hodně trápení, po několika videích od Minecraftu, udělali jsme jich dohromady 7 těch videí, že jo? Asi nějak tak. No, takže jsme teďka začali od nova. Já mám teďka nový program, který mu umožňuje, abych neměl žádný lagy. Jestli byste ho chtěli, tak mi řekněte a já vám ho pošlu. Je to opravdu hodně účinný. Jmenuje se G-Bosser. Najděte si ho v Google a fakticky tady je hodně... Když máte hodně zasekaný komp a potřebujete to hrát Minecraft a bez lagů a nebudete mohout nikdy dostat nový počítač, tak bych vám doporučoval si koupit tenhle ten program. Je velice užitečný. Ty tady? No? To není Minecraft, já vím, no, jenomže... jenom pro ty, kdo by právě třeba měli s tím problémy, jako... Protože já vím přesně, že je hodně podvodníků, který říkají jako, že tadyhle... Jenomže jsou to jenom podvodníci. Samí podvodníci. Který vás, buď nějaký program, který vás bude stát peníze, nebo nějaký jiný způsob, nějaký fígl, který vám oklamou. Nebo vám dokonce zničí počítač. Takže vám doporučuji si koupit Game Buster, jako, teda stáhnout, omlouvám se. A jakmile se ho stáhnete, tak dávajte si pozor na to, co vypínáte, protože mě to způsobilo, že se musel všechno restartnout znovu. Takže doporučoval bych vám nechat zapnutý programy ty, který už tam jako jsou také naštovaný, je to všechno už dobře naštovaný. Stačí pak prostě jako kliknout na takovou šipku, která je na ukazovači. Jako něco jako v autě prostě. No a jakmile to budete mít, tak by se vám mělo přestat sekat hra. Jako nefunguje to u všech her, jo, ale... Jako, funguje to teda u všech her, ale nefunguje to jako... Něco jsem mě poslal! No jo, tak dobře, no. Tadyhle to je pro ty, co by potřebovali pomoct prostě. Takže už nebudeme dlouho mluvit o tom, jak se to tady teda hraje a takovýhle to, co jsme dělali v minulosti. To jsme teda všechno promluvili a já nevím co. A začneme hrát. Takže jsme pokračovali celou noc. Jenom asi poznáte to, že Pavel docela blbě mluví. Má něco s krkem a taky s mikrofonem. Ach jo. A už mám smutný slovíčko. Dvoustovka. Ach jo, dvoustovko, dobře, tak si dvoustovka, no. Jo, ty vole. No, nevadí. Takže začínáme teda nový let's play. Jo. Takže... pokud dovolíte, tak... Ahoj.
Hele, klej, to je druhý. Takže, zase, to bylo jenom odvětno, to bylo asi čepný květ. Cože? Dobrý. Že jsme si dovolili od diváků šapky. Napiš mi to. Vidě, to tady hlíme. To není klej. To je klej. Fakt? Jo, to je klej. No to vidím jako hlí, jo. Ne to, ty vole. To není hlína, to je klej. Když se potopíš dolů, tak to je vidět. Čekej. Jo. Já už to vidím. Takže, jak to bylo, protože nefirmujeme klej. Jo. To by, že nějaký plugin, dá to mít tadyhle nějaký malý tvorečky, že jo? Jako třeba to, to clay mod, mini clayman mod, že jo? Vždyť jsou to i vojáčci. Já vím, no, ale ty jsou jenom pro single player. Okay. Ale rádný mod by mohl být dobrý. Kdyby to tak existoval, že jo? Tak jo, pojedem si tady parámy. Pojď, za mnou. Já nevím si to. Toho... Pojď. Kam zas chceš jít? Musíme najít nějaký to, nějakou pevninu. Čekaj, už jedu. Hej, nemáme tady to dělat žádný ty... cheaty. Já jsem si to dovolil, tak na... A nekecej. Je to byla se dělá? Hej, nebyl mi... Zítra já jsem vystoupil z mě. Byl to nádherný ostrovek z Paris do neba. Lagla se mi na chvilku hra. Už hraješ? No. Já se nám radši viditelnost, ne, nebo ne, po těch chvilku. Já už vím proč. Někdo mi zase napsal na Skypeu, ach jo. To mi Skype. Tam někdo se spamuje a já tady mám zase takový lagy. Nejdeme radši na TS-ku. Ne, radši ne. Proč ne? Bude se tady kladný. Jo, hele, už nemám laky, potřebuju teď. Jenomže tě teďka vidím, kde jsi? Tady, na ostrově. Trusvičník. Tady. Co, já nemám viditelnost, počkej chukuru správně? Jo. Ty pořád rovně uvidíš. Jo, už tě vidím. Na ura. Tak na ten ostrov. To není ale ještě pevnina. Ale jo, je. Aha. A neber ty klacky! Máči. Jo. Taky neber, ale. No já už jenom. Takže si potřebujeme stromy. Jo. Neber si několik stromů a jdeme. No já jsem plány... Já už mám plány, kde budeme mít dům. Počkej chvilku, já už mám plány, kde budeme mít dům. Ve Skáli? No, budeme ho mít společnej. Počkej chvilku, budeme ho mít společnej? Já nevím, ze začátku bychom mohli. No tak jako, klidně i jako na konci, to nevadí, ne? Ale mám dům! Tak pojď už, už má 9 stromů. Strom? Jo, pojď. Kde jsi? Tady. Čekej. Eh.
Viděli crafting table, jo, já ho mám. Jo, to by se mohlo hodit, to máš pravdu. Hele, myslíš, že mám zaplatit ten monstra? Cože? Myslíš, že mám zaplatit ten monstra? Já, sorry, napiš to. Napiš to. Hej! Moje! Vyzeraš vejč. Ona pojď. Tak aspoň rozkosím. Oj, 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 ty tvoje rozkosování. Ach, jo. Kde jsi? Jo. Tadyhle. Kde je tadyhle? Tady, vidíš? Ne, nevidím. Tady. Tady. Já už vidím. Zase mi nebudu přeneskou. Prostě jdi rovně, já tam budu. Našel perfektní místo. Teďko se omlouvám, ty co se díval. Zrovna má nějaký lagy. Menší. Tam ho vidím nějaká babička. Oh, maličký lagy, fakt jen si mili. No vidíš. Ale tady vám bude mít dům. Oh. Tady? Jo. Se zpostral. Nemáme být prostý, ne? Ne. Asi nějak tak. Asi tak nějak, no. Ah, mě by se mi